Já jsem byl v Jablonci v roce 94, tak jako od října jsme hráli... Každý zápas. Olomouc, to byla mňamka, to hřiště. V Jablonci bylo fakt jako uvalcovaný sníh. Bavili jsme se o tom tady vzadu v šatně. Dělali se korkový špunty s hřebíčkama. Já jsem měl trenéra Kotrbu, teď už to trenérem můžu říct. Měli jsme fakt jako úkol udělat si, vytrhat ty hřebíčky, dát tam šroubky, aby to drželo líp, ustřihnout hlavičku a přikryt to tím korkem, aby, protože pak já to teda ukážu, aby rozhodčí vlastně pak kontroloval ty nohy, takže přišel rozhodčí, udělal takhle, cítil ten korek a pak všichni šli na hřiště a dělali takhle, aby ukopli ty korkové hlavičky a zůstaly tam jenom ty šrouby, ale samozřejmě pak byly potrhaný míče, nejenom míče, ale i nohy a Štulpiny, nebylo to úplně jako ideální doba, ale jako dalo se s tím poradit, no. Já jsem se s tím vydrbal, já jsem si do lísovek dal rovnou ty hřebíky a v druhé minutě jsem dělal, že jsou zraněný a masér to otevřel tu kabelu, já jsem se přezul, rozumíš, z těch kopaček, protože asi. Fakt to bylo nepříjemný, když nebyly ty vyhřívání a na Žižkově 10-15 zmrzlota, jo, tak prostě a rozhodčí ještě zkontroloval, řekl, ne, musíš se jít přezut, protože ten hřebík, no. Teda ten kolík byl prostě špičatý, anebo tam byl vyloženě hřebík a bylo to fakt jako nepříjemný a musel zdávat bacha, někoho neškrtl. Já jsem zažil normálně pořezaný nohy jako od těch hřebíků. No. A to jako nebyla sranda a zároveň to byla levá vlastně na toho soupeře. A na Žižkově taky byly doby, kdy se kontroloval jenom soupeř. Ano. a kopali se žižkovský pentle. Já slyšel tu historku, že na Žižkově, jak tam běhá u laviček ten pomezní, takže právě byl nějaký balón za obranu offside a ten pomezní to chtěl zvednout a mu jednou chytil tu ruku. Jo. Takže to je možný, jo. A kdo tomu velel na tom Žižkově tehdy? No to je jedno. Ale já, jak jsem tam hrál, tak tyhle historky samozřejmě tam vyprávějou se léta letoucí, že dveře vedly vlastně z jedné místnosti rovnou k rozhodčím, aby to nebylo tak jako oficiálně přes hlavní jako chodbu. Přes skřín, tajný vchod. Takže těch historik je tam hrozně moc, no. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.